Zdravím vás, hráči a hráčky. Vítejte u dnešního videa z Minecraftu a dneska si uděláme past. Takže na tuhle past budeme potřebovat lávu, píston, lepivý, potom našlapnou desku tuto, pak redstoneovou torčku, poté koberec a to je prozatím všechno. Takže uděláme takhle díru. Jo, a ještě hlínu. Tak. Dáme hlínu takhle doprostřed. Máme písty. A ty. Ale uděláme to takhle dvojité. Tak a tak. Poté tady uděláme takhle díru. Tak. A ještě budeme potřebovat ruditový opakovač. A my teď ten redstone dovedeme takhle. Tak. Tady ještě dáme ruditový opakovač. Dáme na raz, dva. Taky raz, dva. Teď dáme redstoneovou torčku takhle sem. A tady dáme, jo. Ještě si vezmeme ten blok, podle toho, jakého jsme vzali ten našlapnou desku. V mém případě já si vezmu toto. Dám sem. Dám tam teď tu redstoneovou torčku. Teď to zamaskuju bílým kobercem. To můžu vlastně taky. Teď tohle vlastně zastavím. Třeba tímhle bílým dřevem, jakože je to prostě takhle jako baráček. Tak. Tak můžu to udělat potom ještě takhle. To vypadá jako baráček. Tak. Zničíme. Jakože je tohle vchod. Tak. Toto taky ještě zastavíme. Tak. A ještě tak. Teď si vezmu tu našlapnou desku. Dám to takhle. Teď si všechny tyhle itemy můžu zamazat. Tak. A teď se dívejte, jo. Prostě já si půjdu. Prostě se to pode mnou otevře. Ale ještě to musíme udělat díru. Já tyhle bloky vykopu. Tak. Vezmu tu lávu. Co jsem si omylem vymazal. A teď tam vykopu díru. Pár bloků. Tak ještě. Takhle. Bude stačit. Teď tady to ještě vykopu. A to můžu dát lávu. A ještě to tady
obestavím něčím. No, tady tu hlínu nechám a obestavím to třeba třeba kaktusem. Ne, vlastně kaktusem ne. Stavím to. Nebo nechám tam tu hlínu. Ještě vezmu pavučiny. Tak. Dám tady na spod. Na ně se nedají pohářet. Vodou se vloky, ale dám je tu. Aspoň takhle. Aby to mohlo stačit. Teď tady zase dám ty vloky. No to zase ten koberec. Že je to prostě přístup. Prostě hráč půjde. Prostě se to pod ním propadne. Tady bude mít pavučiny. A pak prostě spadne do lávy. Tak. A ještě to můžu udělat tak. Teď ještě na chvilku odkopu. Tak. Když si udělá to bylo. Tady to je. Udělám tohle. A tady si dáte to třeba z obsidianu. Tak. A tady tohleto, co nad tím obsidianem obstavíte, ať se nedostane. Tak, kopeme, obstavíme. Kdyby se chtěl, tak to bude trvat dlouho. Tak, tady si akorát takhle. A tady takhle. Tak a tady ho tak budeme moct hitovat. Tady to taky ještě můžu zastavit obsidianem. Tak. A. Tak. Tak. Ještě tady a tady. A ještě tu pavučinu. Tady si teď udělám prostě schody. Schody, tak. A nahoru. Tak. Tak a tak. Jdou tady. To už nám případě nepozná. Teď ještě se tu dá tohle. A funguje to, i když ten hráč poběží. Prostě, dělejte, jo. Běžím, prostě propadnu se. Tak. A teď, když si dám
Dám survival. A tak. Tak. Ještě udělám. Ať je stále den. Tak. Stavení. Ještě dáme. A ještě dám přežití. Takže jak se dějete, jo? Prostě jdu si, se propadnu. A co dělat? Dám se jak dostat někam. Prostě za chvíli uhořím v hlavě. Takže to je hodně dobrá past. Tak vyletím nahoru zpátky a zkusím tu past zavřít. Tak. A tohle pro dnešní video bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr a uvidíme se příště. Čau.